vás trápí ve vašem biznisu? Jsem si jist, že jsou to dvě hlavní věci. Ta první je, jak zvýšit prodeje a zisky, a nebo jakým způsobem úspěšně na trh uvést novou službu nebo produkt. A teď si představte, dámy a pánové, že vám nabídnu funkční řešení, které vyřeší tyto dva základní problémy v každém biznisu. Tradiční marketingové strategie nefungují. Vy to možná víte, možná tušíte, ale základní otázka je, proč nefungují. Protože jsou postaveny na modelu, kdy se zjišťuje u klientů, co chtějí. Často se jich ptáme, co chcete. A na tom základě se dělají nové produkty, nové služby. Jenomže většina těch nových produktů a služeb zkrachuje, protože ti lidé vám sice řeknou, co by chtěli, ale pak to nekupují. Což znamená, že ti zákazníci se nevyznají ve svých vlastních nákupních rozhodnutích. Neuromarketing je odvětví marketingu, které funguje, protože zkoumá podvědomé motivace, podvědomé stimuly k nákupním rozhodnutím. Zkoumá se mozek, jak už z názvu je patrno, a zkoumají se podprahové věci z hlediska plazího mozku, limbického systému, které vedou ke konečnému nákupnímu rozhodnutí. Bulvárně se někdy říká, že neuromarketing hledá, nachází a mačká nákupní tlačítka v našem mozku. Když si vygooglujete neuromarketing, tak vám vylezou výzkumy, přátelé. To je jeden podstatný rozdíl, protože výzkumy neuromarketingu jsou velmi drahé, stojí miliony dolarů a používají se na to drahá zařízení, jako je funkční magnetická rezonance, něco jako mozkový skener, který stojí desítky milionů korun. Používají se oční kamery, měřiče napětí a další drahé přístroje. Toto si mohou dovolit pouze firmy, které používají neuromarketing, jako je například Apple, Starbucks, Google, Hyundai nebo úspěšný kandidát na prezidenta Spojených států Donald Trump. Tyto informace jsou top secret, protože to je takzvaná šedá zóna, která děsí klienty a zákazníky, protože při představě, že ta firma zná postupy a vyzná se v nákupních rozhodnutích lépe než oni sami, je samozřejmě děsivá. Aplikovaný neuromarketing, což je program Neuromarket, je sbírka technik, funkčních technik, které můžete aplikovat okamžitě na základě těchto výzkumů do vašeho biznisu a uvidíte rychlé výsledky, což znamená zvýšení prodejů a zisků. Používá se tam v té aplikované neuromarketingové vědě, se používá mozková cenotvorba, konverzační hypnóza, neurolingvistické kotvy a neurolingvistické programování a další soubor funkčních technik. Co je důležité, že vy to můžete okamžitě aplikovat a vidíte okamžité hned výsledky. Ty věci jsou celkem jednoduché, ovšem bez těch výzkumů byste na to nikdy nepřišli, anebo byste museli investovat opravdu velké peníze a jak říkám, těmto informacím se hned tak nedostanete. Ty informace a ty techniky můžete použít ve vašem podnikání, zejména pokud pochopitelně něco prodáváte v retailu, ať už online, na internetu, v e-shopech nebo pomocí nějakých prodejních formulářů, nebo offline, což znamená v kamenných prodejnách. Velmi výhodná to je záležitost pro lidi, kteří prodávají reality, luxusní zboží, poradci a lidé, kteří uzavírají smlouvy. Představte si například konverzační hypnózu a její sílu, služby, které prodáváte, značky, které vytváříte pro manažery, kteří vedou nějaké projekty. Důležitá věc je, že to je naprosto unikátní systém. Já jsem nevymyslel neuromarketing, nicméně jako jeden z mála v Československu jsem napojen na světovou komunitu, mám vlastní neurolaboratoř a vedu tady v této oblasti výzkumy a mám přímo informace z těch největších neuromarketingových kampaní. Je to taková věc, že buď to využijete a zvýšíte ty svoje tržby, nebo se můžete smířit s tím, že tyto techniky jsou používány buď vaší konkurencí nebo přímo proti vám, pokud vy jste ten zákazník. Mnoho lidí se mě ptalo, jakým způsobem to dělám, ten marketing jinak, že mám takové úspěchy na poli vlastně vzdělávání, což je vysoce konkurenční prostředí, kde naše kampaně dosahují miliony euro obratu.
A já jsem se rozhodl, že to, co normálně mentoruji za desítky tisíc korun na hodinu a co stojí ty miliony dolarů ve výzkumu, tak jsem sestavil ve funkční záležitost, kterou můžete aplikovat okamžitě pro malé a střední podnikatele a vidět v reálu okamžitě ten váš výsledek. Protože vám to přinese zvýšení vašich prodejů a budete cílit přesně na to, ne co vaši klienti chtějí, ale vy jim vytvoříte touhu a tu potom naplníte, což je jeden ze základních rozdílů oproti tradičnímu a neuromarketingu, což vám přinese spoustu benefitů, které si jen dokážete představit pro váš konkrétní biznis. Tyto programy fungují, tyto techniky fungují na 100%. Tím jsem si absolutně jistý. Pokud vy nevstoupíte do tohoto programu a neaplikujete na svůj biznis, tak to nikdy nedozvíte. Takže ta otázka je, co když to funguje? A já vám říkám, že to funguje a uvidíte to okamžitě rychle ve své praxi. Takže je tam jediná věc, a takové riziko, kdy si můžete říct, a co když to nefunguje? Když by vám to nefungovalo, nebo byste měli ten pocit, že vám to nefunguje, tak je tam 100% garance vrácení peněz. Takže vám vrátíme peníze, takže risk není žádný a získat můžete opravdu hodně. Musím upozornit, že v normálních kampaních na internetu je zvykem, že vám dáme obsah zdarma a taková ta udička a tak dál. Nic takového se tady, přátelé, dělat nebude. Já vám nebudu dávat ani nic zdarma a už vůbec nic zadarmo, protože tohle je prémiový trénink, vy prodáváte, já prodávám a já mám informace a techniky, které vám pomohou. Vy to uvidíte jako funkční model a já vám nabízím 100% garanci vrácení peněz. Takže si na nic nemusíme hrát. Takže se ptám znovu, jestli chcete zvýšit svoje prodeje, mít vyšší zisky a umět úspěšně uvést na trh nový produkt nebo službu. Pokud ano, vstupte do tohoto programu, nic neriskujete, získat můžete mnoho.